Sydney. Největší australské letiště. Město ve městě, které nikdy nespí. Šílenost, ale super, co tam máte. Díky exkluzivnímu přístupu kamkoliv od odbavovacích přepážek. Střelné zbraně. Až po nákladový prostor poznáte zákulisní práci týmu. Počítá se každá sekunda a všechno musí klapat. Který ročně přepraví 35 milionů cestujících. Nenudíme se. Jsou to nervy. Nový seriál Zákulisí letiště Sydney od 15. ledna na National Geographic.